Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Playe za Tomb Kings. To je poprvý snad, ty bláho. Z našeho Let's Play za Tomb Kings. My máme docela teďka takový období asi klidu, že se můžeme v klidu začít trošku rozvíjet, protože jsme porazili Skaveny, nebo ne úplně, oni tady jsou, tady mají ještě agenta a ještě mají jedno sídlo, někde mají jedno sídlo, nevím vůbec kde. Protože... tady žádný sídla už nejsou. Nevím jako kde vzali sídlo. Takže to je hádanka pro nás. Ophtos, král Ophtos tady cestuje po pobřeží, sbírá poklady, stejně jako král Amos. Nejvyšší královna Amida v Oixlu si užívá dobytého sídla a král Kavatamun v Čupojatlu zajišťuje hladký průběh budování tohoto sídla. No, naše budoucí choutky roztahovačné se logicky zaměřují na strážce jihu. Strážci jihu ovšem mají... Já jsem zvědavý teda, jak bude probíhat souboj Tomb Kings versus ještěři, protože ještěři jsou docela OP a my jsme měli problém se Skavenama, tak nevím, jak úplně na tom budou ještěři. Je fakt, že prostě mě ten styl hraní za Tomb Kings taky úplně nevyhovuje. Podobně jako tomu bylo za Skaveny a podobně jako tomu bylo za Bretonce, ale... Hlavně ten způsob jako ty armády. Taková armáda, já nevím, ona je taková slabá, ale silná, ale... Můžeme něco? Ale mě furt čtve, že to proč kapacita armády plus jedna, ty vole, a ten drahý jako prase. Ty jsi si to všiml. To se bude hodit. Vyrobíme pro krále Kavatamuna. Počkej, máme nějaký úkoly? Máme úkoly, my bychom mohli začít plnit úkoly, co? Král Kavatamun bude mít tohle, protože bude bojovat proti velkým ještěrům, tak. Ophtos... Král Ophtos, máme Ophtose a krále Ophtose, ty vole. No. Asi jo, asi to by to dáme, hele. Tady nic volného nemáme. Tak, to by bylo. A... no, něco stavit nebo šetříme? Jo, ty úkoly. Jedovatá hůl, prameny, přemístí jako postavu do této oblasti. To víš, že ne. Nagašovy knihy. To musíme porazit tohoto. Což bude velmi zajímavé. Velmi zajímavé. Takže těch jednotek tady jako je docela dost silných jednotek. Nejsem vůbec, ale je jedničkový. To jako jo. Když porazíme toho joudu, tak můžeme zvítězit. Nejsem si vůbec jistý, jak tohle províst. S tím, co teďka máme aktuálně. Nejsem přesvědčen, že to je úplně v našich silách. Dohodou na útočení s touhle frakcí asi těžko podepíšeme, to bychom si zrušili nebo stížili dohody s těmahle frakcema. Zas na druhou stranu, tyhle frakce docela... jak si brání našemu rozvoji. To je taky možnost, jak se k tomu postavit. A kanopy za odměnu
Na začátku kola měli aspoň 250 kanopy. A sakra, už jsem skoro měl. Jak kolově omezený není dobrý, takže to jsou spíš takový jakoby nedosažitelný nebo pasivní úkoly. OK, po zhodnocení současné situace. Strážce jihu by to chtěla porazit, jenže, jak říkám, ta armáda nevypadá zrovna slabě. Asi bychom ji porazili, ne asi v rámci sídla, protože to sídlo to bude mít taky slušnou obranu, si myslím. Se podíváme. A hlavně, zásadní věc, když budeme bojovat proti ještěrům, znepřátelíme si jiný ještěry. OK. Dobře, se tady něco stalo, co... co jste možná asi neměli vidět úplně, ale to nevadí. Dělejte jako, že jste nic neviděli, protože tohle to ještě není úplně ve hře. Král Kavatamun. Král Kavatamun, tak. Ty jsi spíš do boje, nebo jsi do boje, co? Pro ušapty. A no, zatím asi uděláme tady tohle to normálně rozpohybovat. Poříme to zataje. Tak. Můžeme stavět. Oixlu zajistíme asi obranu pořádnou. Bych to tak viděl, když už nic. Tak, pozbíráme nějaké poklady. Výborně. A jdeme dál. Královtos. Set sail. Nice. Tak. Prašná brána, neposkornění, růst, budeme asi docela potřebovat ještě. Tady ale by to chtělo vylepšit tohle, ten veřejný pořádek, protože plus jedna je tristní, tam stačí jeden nájezd a je. A je s tím amen zase, takže tak. On stále verbuje. Obrana není zase tak hrozná. Ale stejně to asi úplně nemáme šanci moc porazit. Bez hradeb asi jo, a i když on tam má jízdu, on tam má Bastiladona. To jako bude masakr strašný. Uděláme to takhle. Budeme muset ještě podpořit naše diplomatické vztahy. Jak jsme na tom se vztahy se zhoršují. No, vidíte to, oni nemají rádi, že my jsme vstoupili na území těch strážců jihu, což je jako jenom minus jedna teda, ale budiš. Strašně se jim z nějakého důvodu přestali líbit ty smlouvy. Jo počkej, strážci jihu jsou... Co dělají? Co? Jak? Kde? Co? Měli jenom jedno z... Mají furt jedno sídlo. Proč já měl za to, že měli jedno sídlo? Což bylo to jako, Ica ještě asi bychom, jako jsme první, že jo, bychom porazili. Tohle je strašně zkreslující, si myslím. Ty jsou úplně jinde.
a ten Xlanhuapek M bude zajímavější. Ne, teď potřeba trošku uklidnit. Vylepšit armády. Stále jsme tvořeni pouze z většiny kostlivcema, což je takovej, si myslím, základ jakoby pro jednotky nebo pro armády, které chcete tvořit hodně rychle. U Kalídy bych si a u Kavatamuna bych si představoval trošku jinou asi tady tuhle tu část. Tohle bych taky chtěl zaměnit, tohle, jo, u Šapty by to chtělo nějaký. Má jedna, ty máš taky jedna? Máme nějaký proslulý? Nemáme, co? Pičky, kde se tady vyrábějí ty pohřební sekta, zbraně, zbroje, kouzelné talismany, ani předměty? Tady, jo, probudí zvěstovatele. 200 kanopy, bychom se mohli asi tak nějak jako zaměřit na produkci kanopy. By asi taky nebyl úplně špatný. Mě by zajímalo, ale kde jsou ty krysy? Kam se schovali? Co dělají? Co chystají hlavně? Jo, vidíte to, jsme byli, teď tam proběhla ICA a jsme vyrovnaní s nima v rámci, tam byl ukázán ten ukazatel. A měli jsme to vyrovnaný. Přitom já mám sílu 1 a oni 19 nebo kolik, nebo 16, no, tak něco. Takže jak můžeme mít 1, 19 nebo 16, když jsme vyrovnaní? Tady bývá poklad občas, ne, tak nic. Tak, hezky to objedeme. Nazbíráme, co se dá. Tohle s mapami nám dala co? Tu průzkum. OK, to je hezké. Tak, výbor delně, velký luk. To budeme moc mít ale jednoho, jenomže. Co? Je nějaká budova, která přidává kanopy? Královská pohřební komora akorát. Kostlivý obr, to zní hezky. To je čtyřkováš. Možná jestli... nic tady takovýho. A v těch malých taky ne. Dobrá tedy. Hele, tohle se bude hodit pro náhradu za pěchotu. Takže zatím teda takhle. Tím nahradíme naše pěchotní oddíly u těch dvou hlavních armád. No nahradíme, nenahradíme, protože toho je málo, že jo. Máme potřeba daleko víc těchto budov, ale rozhodně trošku polepšíme. Tak. Co je fajn na Tomb Kings je, že vy ty armády můžete tak nějak jako stavit hnedka, aniž byste se museli bát nebo zajímat o to, že vám to bude ubírat ten příjem za... Co tady děláte, trpajzlici blbí? Vám to bude ubírat ty příjmy za kolo. Jo, že já můžu teďka naverbovat klidně všechny armády, co mám a furt budu mít 1827, že kdyby to byla jiná frakce, tak mi to prostě klesne. A je lepší to naverbovat v momentě, kdy já to tak nějak potřebuju.
Tak, pobereme poklady ještě. Počkej, zkusíme zajet sem. Tady nic není teda, takže jdeme. Tak. Můžeme s nima nějak, to jsou noví, ty jsme ještě neobjevili. Yes. Dodal neutočení. Díky. Tak, někdo další na holení, Tor Elasor. Mně se nelíbí ten fakt, že s těmahle se nám zhoršují vztahy. Glutok, dohoda unutočení. Nechcete, jo. Ne. Ne. Já zase, když přiberu ještě Tor Elasor, tak... Máme obchodní dohodu. A neutočení mi asi ani tak nejde. Nechci dávat kanopy, protože chci ušetřit na ty 2 kila. Nevím, jestli úplně to asi půjde, ale... Budíš. 2500 je hezký, ale... Asi... Počkáme, jestli nemám náhodou... Jestli nemám náhodou někde jinde možnosti utratit ty peníze líp. Jako třeba na Blátivých ostrovech bychom mohli postavit pece keramické. Ono se zde nabízí obrana nějaká posádka, ale myslím, že to je plýtvání místa, když tam máme ty keramické pece, které navíc nám budou sloužit tady k té pohřební sektě. My keramiku jinde nemáme, že jo. Předpokládám, tady máme akorát mramor, vyrábíme a tady máme exotický zvířata, pastviny a elf zlaté sošky, ok. Dobře, takže to musíme, navíc nám to trošku vylepší obchod, mírně, příjmy. Tak, dobře. Technologii nechci. 11 můžeme, co můžeme za 11? No. To je prostě, že mi to neukazuje ty nové věci, to je tak hloupě udělaný. Ništve. A já nechci utrácet kanopy, to všechno stojí kanopy, že jo? Vždycky tam je kanopy, cena. OK. Když tam není jenom suroviny třeba. No, vždycky je tam kanopy. Nechci. Nechci. Tak. Kostliví kopíníci. Hele, jak je to s verbováním? To se nepodívám tady, co? Kostliví kopíníci nemají hodnost 1 při naverbování. Jsou zkušení. Mají ukalídy. Takže nic. A jenom, že se jich chci zbavit, tak... Můžeme totiž další 2 strážce hrobek postavit. Ty máš úplně nulové zkušenosti a ty též, takže naverbujeme jedny halapartny a jedny tyhle, tak. Mám já lučišníky u ní nějaký, kostlivý lučišníky, Hezké. Utrácet. Za technologii můžeme leda utrácet. Chceme utrácet za technologii. Potřebujeme prince hrobek a tyhle stiody. Máme nekrotekta ještě jednoho volného. Jak je na tom Oftos? A má hrdinu. On nikdo netvrdí, že nemůže mít dalšího, že jo? Ale... 2500 je stále 2500 pro mě. Sice před námi jsou nějaké ještě poklady, ale já bych docela rád vystavil tu naši infrastrukturu tady hezky a investoval do sídel, která jsme
tak tvrdě dobývali a získali. Tak. Jo, my jsme sice síla jedna, ale když se podíváme na ty různý poměry sil, tak nejsme nějak jakože výrazně silnější než většina frakcí. To je to. Strašně zkreslující. Zlatý kolos. Tak. Hele, můžeme upgradeovat na nehekarský jezdce a pohřební slídily, což je paráda. Případně na ušapty s velkým lukem. A ty mi přidají jednoho, že jo? Kapacita jednotek ušapty, kapacita jednotek ušapty, velký luk. Jo, já mám jednoho teďka, budu moct mít dva normálně na blízko a plus jedno střelce. OK. To se vyplatí. A to se vyplatí. Co ty trpajzlici tam se přišli podívat na královnu? Nemám žádný agenty, to je právě ten problém teďka velký. Sběratel kanop, jedna kanopa za kolo. Já potřebuji agenta. Se obávám, že tady býval taky občas poklad, ale obávám se, že teďka nic nenajdeme. A to je vše. Tohle jde poměrně rychle. Hexoatl je strašně silný. My jsme se lepší než ty poslední obránci. Než skejvení. Víte koho, bláho, víte co bych, ano, sakra, mohl udělat? Sakra, zajet na ten druhý kontinent a spojit se s dalšíma nehekarskýma. S dalšíma Tomb Kings. To bych mohl. S touhle. Pojedeme takhle. Ale to je dlouhá cesta, to je až sem. To je tady, myslím, že někde. Tady to je. Tady jsou možná uši. Bude pár kol, to bude trvat. Jasně, vaše výsosti, budu vás tak oslovovat ti. Snědí duše. To zní tak strašně dobře. Že prostě tomu neodolám. Asi s tebou, kamaráde, vyjedeme někam, protože nemá smysl, aby si tady zůstával teďka. Můžeme jet dál. Tak. Mohli bychom porazit, prvé než začneme řešit asi nějaký tyhle z ty joudy, tak začneme řešit tohle z to. Jo, já už mám dva. Kolik já mám volných? Teda jednoho tohodle. Nehekarských mám hodně volných, to je super. Nehekarští. Obrana, zboj zblízka, zbroj. Jo, oni i když nemají štít. Tak jsou prostě asi lepší než ti kostliví válečníci. Mají menší život o něco. Jo? A ten štít asi taky hodně napomáhá, když prostě ty střelci po vás jdou. Ale tady nemáme žádnou frakci, která by byla vysoce zaměřená na střelecké jednotky, takže tam to asi úplně nevadí. Takže všechny kostlivce můžou nahradit nehekarští teďka v současnosti, si myslím. Jedny střelce zde nahradí ušapty. Takže můžu už to verbovat? Je to už postavený? OK. A
Oni dokonce nehekarští mají větší zbroj než strážci lebek. Mají horší velení teda. Jo, strážci hrobek mají nižší zbroj, mají nižší útok zblízka. Nemají vůbec čelní útok, bonus. Takže to je spíš poziční jednotka, takže to je přesně to, co potřebujeme v rámci náhrady za kostlivce, protože to je naše taková ta linie, která drží tu pozici a nejkarší to pak můžou obejít a zezadu třeba napadnout z boku a tak dále. Síla zbraně vyšší, obrana v boji zblízka, super, velení super. Jo, to je přesně ta poziční pěchotní jednotka, kterou potřebujeme. No. Tyhle kostlivci ještě musí zmizet. Zatím je tam asi necháme, nemáme za co úplně nahradit, ale možná druhý katapult, Můžu ještě jeden, ale otázka je, má Kavatamun katapult? Má Kavatamun kapatult? Ty nemáš kapatult, prostě máš proslulou jednotku, ty vole. Ach jo. Potřebuji nahradit nehekarští. Tobě odstraním dva regimenty kostlivců. Je lepší. Otázka, jestli je lepší mít větší obranu zblízka, nebo všechno lepší ostatní. O něco málo, čelní útok zblízka. Co lepší útočící, co lepší poziční zase jednotky, no. Tři jednotky vyhodíme a dáme tři jednotky nehekarských. Tohle pak taky vyhodíme a dáme ty nový jezdce. Můžu já verbovat, mám ještě volný střelce, ty vozy? Máme 6 až do konce. Taska. Dobrý. Dneska je to taková plánovací epizoda po těch soubojích se Skaveny, furt neustálých, jsme se snažili nějak dostat. Tak teď se konečně můžeme začít soustředit taky na sebe a nějakým způsobem se rozvíjet. Už bylo na čase. Hlavně nějaký poznávat tu frakci, že jsem úplně moc jako neměl možnost se s ní zkamarádit. To je nějaký sraz agentů a mně se to přestává líbit jako. Mně se to velice nelíbí. Tady občas bývají poklady kolem toho ostrova, no, výborně. Tak. A to je jedno. Zlatý kolos, co tady máš? Ty máš furt tohle, co? Hele, tohle můžeme postavit. Super. Jsou nejkarší jezdci. Tak. Je zajímavý, ale víte, co je zajímavý? Že já tohle nemám ještě já to nemám postavený. A už jsem mohl verbovat ten ušaptý luk. Nebo to mám jinde ještě. Já už to mám jinde, sakra, tak nic, dobrý. Tak to není vůbec zajímavý. Nevěnoval bych tomu vůbec žádnou pozornost, týhle informaci. Ale poklad. Opět takové nudné odklikávání kol, ale tak to hold někdy bývá. Tak to hold někdy bývá ve světě Warhammeru. Tak to bývá i ve světě civilizace. To vždycky přišlo strašně divný, že člověk v podstatě jako nic nedělá a furt odklikává ty kola. Jo, oni ještě chtějí ode mě kilo, aby jsme uzavřeli dohodu, no to ne. Já s tímhle nechci uzavírat dohodu, protože pak, když na ně budeme chtít zautočit, tak budeme muset rušit a budeme zase jako v očích ostatních stoupenci chaosu. To znamená, že někdo udělal rituál a já o tom nemám sebe menší informace. To je právě to, co mě trošku vadí tady. Jo, Skaveni udělali. Já, jediný informace, který o tom mám, je na té mapě teda. Když se náhodou podíváme, tak vidíme, že
Já nevím, ale kde je princ, ten je tady, OK. Bez tebe agent trošku taky. Nice. Armáda je z poloviny tvořena pěchotou, kostlivýma válečníkama, tak budeme muset podpořit, samozřejmě logicky je, nejprve. Můžeme vyrazit tudy asi. Asi ano. Tak, peněz máme docela dost. Peněz máme jako šlupek. Oixl, poslední obrana. A já myslím, že do toho investuju. To je prostě něco, co je potřeba a nemusí se už tahle příležitost opakovat v rámci těch minimálních příjmů, který tady máme za Tomb Kings. Ještě si dáme poslední kolo. Uvidíme. Období klidu, míru. Ale oni prohráli někde. Ten, jak se to jmenoval? Jo, prohráli, ne? Neprohráli, nebyli vyšší. S kým válčej? S tím krvavé, Ty mají dvě sídla. What the hell, kde mají dvě sídla? You already dead. Tady? Nothing to offer, treat with my clan. Jak tihle stále můžou válčit? Řád učenců strašně zesílil, to je nebezpečný. Byli slabí, já se by měl asi zabít, když byli slabí. Do you know who I am? Do you take me for a chair? Ne, neboj. Tady je další ta kniha, že jo? Nagashova. Dobrá. No jasně, bouřka tady zrovna bude. Ještě bývá jeden poklad zde, ano. Tak, pojedeme sem lec. Tak. Králov to se vydá na širé moře asi. Tak. Aby jsme mohli zahnout sem do žraločí úžiny. Dobrá tedy, to bude vše. Bude to vše. Pro dnešek. Uvidíme, co nás čeká příště, jestli už stihneme obnovit nebo přebudovat armády, abychom zautočili na tady na to. Abychom získali tu knihu Nagashovu. A stále poklady. Pokladů je tady docela ještě dost. To projedeme. S Amosem. A vrátíme se s Kavatamunem. Já nevím, já možná bych chtěl čekat asi na Oftose. Proč já debil? Můžete mi někdo říct, proč já debil? Proč já nedělám tohle už 4 kola? OK, jo, jasně, super doktore, umíš to dobře. Jo. Dvě armády jsou dvě armády, ty ta třetí tam stejně jako asi moc ne to. Máme dvě silné armády, Kalida a Kavatamun, naše nejsilnější. Nevím, jestli Oftos by na tom něco moc změnil, když by nám pomáhal, asi úplně ne. Tohle ale pro dnešek bude vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2, zažil let's play za Tomb Kings. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.